Ano, už dnes v 9 hodin večer na jedničce Pečený sněhulák s Jakubem Kohákem. Chtěla jsem přijít v hlavní roli, ale ty jsi režisér tohoto pořadu, nebo jak je to? Nebo předně ahoj. Dobrý den, ahoj. Kam se mám dělat? Sem nebo kam sem? Kam chceš, ale Jakube, kam chceš? Co ti je příjemný? Ale na mě taky. Teda. Příjemný právě, tak sem radši. Mě se koukej celou dobu do kamery. Tak jo. Pečený sněhulák. Ano. Dnes. Dnes by to asi mělo být, že? No. Tak jo. Předpokládáme, ano. Že to tak bude. Je to není v programu. To vaření. Uvidíme. Ale dá se přitom vařit, ale pozor, nedoporučoval bych třeba, protože to bude strašně komediální záležitost. Abyste třeba, když se na to budou lidi dívat, aby třeba neměli v ruce třeba plný hrnek čaje, si to můžou rozlejt třeba. Jak nebo se budou smát? Když budete jako třeba budete mít jako vanu plnou, tak radši ne plnou. Když tak budete smát, že to rozhejbete tu vanu a se vytopíte sousedy. No já jsem četla. A nebo ještě. Jsem viděl takovou jednu paní, co měla v puse takovou jako nůž a na to měla skleničky. A jakože tak to taky nemáme dělat dneska. Ne, bio, ale ona ať to nedělá s tím, že jí by to mohlo spadnout a rozbila by se to ty skleničky jako na střepy. Jasně. Ještě máte nějakou otázku? Ještě no, máme, ale jenom čekáme na tu vhodnou příležitost. Dobře. Aby jsme se asi vezmu brýle na vás radši. Špatně vidíš, Jakube. Máme tady když tak primářku, oční lékařku, tak kdyby něco. Dobře. Může ti poradit. Tak když tak pak dáme řeč. Ale paní primářka je dětská, není? No, tak ne, to je i pro velký, dobře. Tak a nebo dědeska, jako pro, jako... tak, což v případě by to šlo. Designu těch blížím se, rozumím. Tak, co pak to je pečený sněhulák? Ten název takového komediálního pořadu, který bohužel se musím omluvit předem, není moc komediální, že? Mm. Ale tak, kdo by se na nás zlobil? Vem to čert. My se dneska podíváme, přesvědčíme si, ale já vím, budeš že ty máš rád, no tak kvůli tobě. No tak přísahám, nevím na co, ale přísahám. Ale já na vím, ten schovaný že... scénář, co máš tady pod tím to poštářem. To nesmíš prozrazovat. Jo, to se nesmí říkat. To, ty jsi mě úplně znemožnil. To vystřihneme, to půjde. Ne, to ne, to naživo. To je živý, jo? My jsme živí, aha, ano. Tak to se omlouvám. Pojďte to hodit znova. Jako tak že? Vážně teď, jo, vážně. Ne, to nejde s Jakubem. Hele, není to někdy úplně strašně vysilující, že ty totiž jsi za každý situace, v každý momentu hrozně vtipný. Není to vysilující se takhle jako přetvářet? To nepřijde, normálně, to je to. A co třeba ráno? Jako byste nudný, jako normálně. My jsme normálně nudný. Tak já jsem normálně jako takhle jako vtipnej. A co třeba ráno, když se probudíte, když se ráno probudíte, vstanete, tak co se děje u vás doma? Má z doma nic moc, tak prostě pozdravím jako by slunce takovým jako speciálním jako výcvikem asana, že? Pak si zacvičím jako sestavičku jógy, tak hodinku, dvě, pak si jdu zaběhat, no. Pak už je večera. No a teď tu o Koblíčkovi. O Koblíčkovi. No. To bylo tak. Koblížek. Máme říct celou nebo jenom začátek? Nemusíš, nemáme to. Máte minut. Nějakou pohádku společnou spolu? Ale ne, tak to byla trošku pohádka. Proč to neříct? Jakoby já ti říkám, že je to přímý tajný přenos a úplně se to nehodí. To jsem se zapomněl, no. No, co jste ještě chtěli vědět, děvčata? Máte rande, já teda mám takový dojem tady randevu? Trošku spolu. Já, máte rande? Já si myslím, že bychom se měli s takovou... Ostaňme stěnu, co je mezi námi. Pojď. To nemůžete. Je tam ten scénář, pardon, já to si zapomenu. Sakra, já si okolo tebe budu se dát někam jinam. Já bych to vzala jako ve škole, abych vás přesadila teda, jako, jestli dovolíte. Tak jo, jo? Tam se mám sednout. Pojď, přesadíme se, vy zlobíte. Dobře, tak Stáňo, když jinak nedáš, ale já bych se chtěla konečně dozvědět něco. Tak. Ne, proč já bych ne? To neříkala. Ne, fakt ne, až jindy. Fakt? Fakt ne. Já jsem to nechtěla a ten Staně taková se to je scéna. No, to je překvapení. Hlavně mi ho prosím vás nestraťte, abych nevěděla, co a bude ještě dál. To asi nevíte, tady vůbec není operadlo, na tu přest, tady to vůbec není, já jsem se takhle propad. Hele, dejte mi ještě tu ruku. Kterou? To bylo příjemný. Ne, to nalevá. Já nevím teda, co bereš, ale chtěla bych to taky. To je fakt jako... Může se tady dělat reklama drogám? Ne, prosím ne, vás. Ne, jdeme k pečenému sněhulákovi. Dobře, budeme, řekneme si, že to je pořad, který je dnes večer na jedničce. Doufejme. Tak, a že to je takový pořad, kde jsou vtipné historie. Tak, no tak. No, já původně ve scénáři byly velmi vtipné, ale zásahem pana režiséra. A to seš ty, ale. Skoro okolností jsem to byl já. Já se tam nějak pokazilo a zase tak legrační to není. Ale tak. A ty tam zároveň hraješ, že jsme viděli ukázku, když došlo že tam na nejhorší a opravdu už nebyl nikdo, žádný jakoby chudák, nějaká úplně jakoby nějaký zbytečný člověk. Taky uklízeč tak tam, jsem nastoupil tak... já. Já jsem někde slyšela, že to má být takový trošku pokračování nebo něco ve stylu české sody. Nebo to si myslím, že vůbec Python, ne. Vůbec to ne. My jsme samozřejmě naše takové jako vzory tvůrců byli jako Monty Python, ti britští jako komici, že? To uskupení, ale jako zdaleka se nám nepodařilo dosáhnout těch kvalit. Jako. A tak to se nedá nic dělat. Já slyším poprvé, že se jako podceňuješ teda. Já tomu dávám jakoby nízko ten jakoby laťku, aby potom, když to někdo uvidí, tak řekne, ha, to je vynikající. Aha, totiž tak funguje, když něco je vychválený, tak pak všichni říkám, to nebylo zase tak dobrý.
A dostaneme se tam do různých prostředí, jak jsme se dívali třeba do kokpitu letadla. No ne, vy budete letadla. Doma se na to dívat. No ne, jako ne, myslím, tam, když tam budeme koukat. To budete furt doma. No jako když, co tam uvidíme na té obrazovce. To, co se, jo, tak tam jsou různá prostředí, to jo. Právě, a tam to mě zajímá. Jedna skeče třeba ze staveniště, jedna já ne, třeba z kanceláře, ale tak různých prostředí. A nemohlo by to být taky třeba ze Sama doma někdy, protože v České Sodě bylo Sama doma, jako bylo. Parodie, ano, ano. A je to kultovní video, do teďka to kultovní funguje video. Po internetu, tak je to možné, jelikož že si režisér, tak kdo je scenárista, že bychom se trošku... Je to několik takových jako hrozně legračních lidí, je to Jiří Solomon. A další si nespomínám. No, to jsem zrovna chtěla říct, teď si to trošku zavařil. Jo, Břetislav Pánek, Jindřiška Šebestová, Kamil Ších. A to už stačí. To stačí, tak my jsme rádi, že tam nějaká žena. A ještě asi 12 lidí. Máte za jedna. Děkuju. Chci říct jenom to, že jak jste ještě zmínili tu Českou Sodu, tak je to vlastně postavený na nějakou jiný bázi, protože Česká Soda tak nějak vlastně pracovala už s nějakými jako danýma věcma, že třeba jako parodovali něco, co už lidi znají, nebo si vytáhli nějaký třeba záběry z televizních novin a předělali to, když to tady ti scénáristé pracovali úplně jako od nuly, že vlastně vymýšleli legraci od ničeho, že třeba potká se pán, pan, jo, že vlastně neměli jako na čem stavět. Mm-hmm. Že je to vlastně úplně rozdílná disciplína. A no, těžká disciplína. Velmi těžká. Sama doma by tam šlo taky nějak zakomponovat. Já si myslím, že to můžete nadhodit, ne? Sice je to nadhodím teda věc, toho scenáristu, uvidíme, jak se s tím popasují. A kolik toho máte už jako natočeno do konce roku, že to poběží? Tak máme to... toho haleluja natočeno. No. Je tak asi 7-8 dílů. A ještě před námi jsou tak výroba tak 4, mně se zdá. A až se to dneska dostane ven, tak se jako zarazí, podle mě, já si myslím. Kolik to má, jakou to má stopáž? Máme bratru tak 12 až 52 minut. To ale... Jako docela nevím, co to vypadne nakonec, velký rozstyl. Jakoby, ale já jsem někdy četla... Film se rodí ve střižně, že ano? Takže vlastně, jak se to upicá, to se proudí, jak to bude dlouhý. Ale to už je dáno, teda to, co bude dneska večer. Jako to už, to už myslím, že hotový. To už máte úplně připravené. Jo, výborně. Já jsem tak teda někde četla, že jste možná někdy ještě trošku přes hranu. Máš ten pocit? Ne, vůbec. Ne. Ty vlastně s humorem nikdy nejdeš přes hranu, ne, že jo? Ne, já mám určitě jako samozřejmě jako mantinely, a přes jako se jako odvážování nechci jít. A to... Teď u nás to je v pořádku tady, teďka, jak to tady probíhá. Za to dostanete děvčata pochvalu. My jsme se trošku báli, upřímně řečeno. No, ty jsme nevěděli, jestli se budeme moc na něco zeptat. Ptejte se, šup. No, myslím si, že těch otázek jsme položili hodně. Tak třeba jaká byla... Jaké máte rád jídlo? Ne, to... Tucko, počkej, může to vyhodit. Nevyhazuj to nemůžeš vyhazovat. Tam byla i odpověď, ale to mám říct? Já mám otázku, protože dnes je 1. září. U koho šiju? Ne, to ne, to mě nezajímá. Dobře. Mě zajímá, co se dělo, když šel Jakub Kohák do první třídy. Kde to bylo, kdy to bylo, jak to bylo? To přesně, to no? Si vzpomínám. Jakou měl tašku? To bylo v Paříži, že ano. Champs-Élysées byla poseta květinami, že? A od mého domu, že já už jsem měl v tu dobu dům samozřejmě, až ke škole, rudý koberec. A tam všude byly, jako, nevím proč, do dneška užovky. A já jsem říkal, užovkama šel až ke škole a volal jsem o máma. Dobrý, tak nic, takže další otázku. A scénárista si taky někdy, jako už jsi se někdy angažoval jako scénárista? Jakoby dělám scénáře jako lidem, jako jak mají žít jejich životy. Mm-hmm. Jo, tak. Můžu udělat nějakou přednášku, jak jako správně žít? Já bych taky chtěla, ano, tak prosím, jsem s tím, jak správně žít. No to není takhle, to je jako na přednášku. Ne, tak jenom taková rychlovka. Není, rychlovky nedělám, děvčata. Taková minutovka. Všichni si ani to zapište. Ten valčík takový, že by to bylo. Ne, valčík já nemám. Žijte tak, abyste se nemuseli stydět za sebe. No to je hezký. To bylo moc krásky, co? No a to říká kde kdo. Ale ne, jako já takovým, takovým tembrem, že? To je pravda no, zase, to je ale pravda. Mě by ještě teda Jakube zajímalo, jestli ano. Se teda můžu zeptat, jestli dostanu ten prostor k tomu. Kde jsi se ty vlastně objevil? No. Takhle na té veřejné scéně, protože já vím, že jsi byl režisér, častokrát jsem někde třeba četla, že jsi něco režíroval, ale nebyl jsi vidět ten... jako, no teď už si nespomenu, že jo, moje paměť taky není úplně dlouhodobá, ale... Není dlouhodobá? Ne, tak mám s tím problém, no. Dobře. Mám s tím problém, ale když jsi se objevil na těch obrazovkách, že ti lidi začali poznávat a začali ti angažovat, že jsi začal třeba předávat různý ceny, protože ty jsi takový docela... To bylo docela... na zničo nic, jako všechno, co se mi stalo v životě. Že prostě... někdo objevil, že jsi trošku vtipnej. Někde jsem se ochomejt. Já myslím, že to byl jeden mobilní operátor. To už bylo dávno po. Jo. To bylo hrůzně takové samo. Jako když třeba, když třeba má být ohromná povodeň, jo, tak napřed uletí ptáčci, pak zmizí jako kočky najednou, ty divoký. Jo. Pak najednou myši nejsou. A pak se uvědomíte, že jsou zvířata potichu, že nic není.
takhle já jsem se jako vyskytl, že vlastně pomaličku se to všechno a bavila po vodě. Ale jistě. Tak je to tak, výborně. Takhle to je. Tak všude je pečený sněhulák, dnes večer na jedničce. My se těšíme se na vás i na dobře vaše kolegy. Dobře děláte, diváci a děvčata. A my taky, já jsem taky děvče. No já vím přece. Výborně. Tak co říct, nic? Ale jo, ještě něco řekl. Tak vy si tady můžete třeba ještě popovídat, Stáňo. A nebo si umejte nohy, jo. Počkej, ty. No Stáňo, já myslel, že doma. Že ty někam jdeš? Já se za chvíli přesunu ke stolu. Teď se to rozjíždí teprve. No právě už se začínám bát. Právě jsem si tak nějak u sebe usoudila, že už je to pro mě dost, abych to zvládla všechno. To je škoda. Ten tvůj... Je to škoda. Ne, mě se taky tady líbilo. Pojďme dát polštářovou válku. Já, to je strana. Děkujeme, děkujeme. Dobře. Zase někdy příště. Ale postře? Můžu si si jabko? Klidně. To je nějaký ošoupaný, já si vemu nějaký... To je po Eliášovi. No právě. Tak jo, naschanou. A něco nám tady nech, prosím tě, jo, máme dekoraci hezkou. Může se i napít třeba, ale nebo nějaký jeřabiny si vzít domů, nějakou tady ještě. Protože tu kytku, Stáňo, tu kytku, co má v klopě, to někde ukrad. Speciálně vypěstoval pro tento pořad. No, to Jakub někde tady dneska ukrad. To jsem i osobně hnojil, jestli vás to zajímá někoho. Nás to Jakube zajímá. A zase, opravdu, to zase znamená, začalo to tak, nebo ne? No tak nějak. No. Tak jo, hurá. Díky moc. Moc děkujeme za návštěvu za pozvání, budeme se těšit třeba za milý příště. Pobyt tady. Hele, umíš třeba vařit? Samozřejmě. Ale víš co, pojď se zase přesadíme. Ne, mě to zajímá z toho důvodu, že my tady v jiných třeba dnech, kdy vysíláme, tak tady máme třeba nějaký inspirace v kuchyni. Chleba s máslem, skvěle umím. Jo. A čaj s citronem třeba. Dobrý. Super, tak tebe ne, tak tebe ne. Tak my prostě musíme končit, nedá se nic dělat, mrzí nás to, ale děkujeme za tvoji návštěvu.